Hollywood Classic Entertainment uvádí. Rachaam Buchan. Musím nabrat sílu k otevření hrobu. Moji muži prohledávají zemi kvůli Braxovu oku. Musí ho najít. V hlavní roli ve filmu Pán Šelem Braxovo oko. Legenda vypráví o novém vládci, o novém nástupci králi Talovi. Říká se, že ví, kde leží oko. A také to, že se o svou znalost podělí se svým bratrem, nomádem, který je proklet a musí bloudit pouštěmi a lesy, mužem s mocí nad zvířaty a se znakem šelmy. Rozkáži svým válečníkům, aby mi toho mladého muže přivedli. Tím přilákám i jeho bratra. Pána Šelem. Až je oba budu mít, získám znovu svou moc a své království. Musím najít Braxovo oko. Neměli jsme opouštět hlavní cestu, Korume. Ty mluvíš, ženo, jako kdybychom měli na vybranou. Šli po nás rudí válečníci. Ale tahle cesta nás zavede ke zlodějům. Ne, zloděj by tohle nepřežil. Korume! Korume! Ne, nechte ho! Ne, puste ji! Tak, měchuřino, přežil jsem souboj s tebou, ale dojem to na mě rozhodně neudělal. Puste mě! Mami! Puste mě! Tak pojď! Nechte ho, ne! Ne! Mami! Borto! Přestaň dělat hlouposti a prohledej káru. Našel jsem tohle! Ne! Jen natřené dřevo, to máte jen bezcenný kus haravurdí. Cenější než zlato pro můj lid. Nic ceného to není. Nechce mě! Nebuď blázen, hochu.
Zabij mě rychle a skončíme to. Ne. Rufe, stačí. Kdo jsi? Přátelé mi říkají Dáre. Ale ty mi můžeš říkat pán Šelem. Měl jsi mě zabít, když jsi měl šanci. Ještě to neskončilo. Měl jsi mě zabít. No tak, rychle. Dobře. Ach ne. Děkuju. Co je to? To je Braxus, dávný bůh naší domoviny. Měl to být dar královi Talovi z Aruku. Korume, má znak šelmy. Mně se bát nemusíte. Ale tyhle lesy jsou nebezpečné. Měli byste odjet. Pro nás skýtá hlavní cesta ještě větší nebezpečí. Od rudých válečníků lorda Agona. Lord Agon? Tyran, který dobil naši zemi Almbet. Utekli jsme, abychom našli krále Tal. Slyšeli jsme, že byl blízko Akrolamu na východní hranici své říše. Král Tal je spravedlivý a moudrý vůdce. Doufali jsme, že by nám mohl pomoct osvobodit Almbet od tyranie vlády lorda Agon. Bez daru nám nebude ani dovoleno s ním mluvit. Dostanete audienci. Ty znáš krále Tala? Jako bratra. Setkáme se v Akrolamu. Prosím, pojď s námi. Ty a tvoji přátelé budete srdečně vítáni. Je lepší cestovat odděleně. Museli odjet do královského ležení. To nevadí. Ale Korum hledá pomoc u krále Tala. Nechte ho. Se soumrakem sem dorazí posily. A pak bude pro mladého krále Tala příliš pozdě. Jedeme! Dár, můj králi. Děkuju, velice moc. Chcete? Vaše výsosti. Co ty dary? Začínám se cítit trochu zahanbeně. Přicházejí z jejich srdcí, vaše výsosti. Musíte se naučit přijímat dary milostivě. Svět je zamořen zlem a já trčím na tomhle trůně. Vaše výsost odvádí na svém trůně víc dobra než všechny armády světa. S tebou se nedá hádat. Prosím, další návštěvníci.
Králi Tale, přišli jsme za tebou zdaleka. Ale přišli jsme o náš... Je mi líto, ale bez daru nemůže být audience. Tak přijměte mě jako dar. Dare. Chcete? Tohle volá po skutečné oslavě. Ano. Ano. Nejprve byste měli vyslechnout tohoto muže. Děkuji, Dare. Lord Agon je mocný čaroděj. Jeho rudí válečníci střílejí ohnivé šípy. Almbed dobil za jeden den. Ano. Ale proč? Co tím myslíš, Sete? Já jsem v Almbedu byl. Nemá žádné bohatství, žádné přírodní zdroje, vůbec žádnou strategickou hodnotu. Tak co Lord Agon získal, když ho dobil? Možná tam něco hledá. Něco cenného pro čaroděje. Lord Agon hledá pevnost Braxus. Co je to za pevnost? Pevnost dávného boha Braxe, který vládl Almbedu. Pokud Lord Agon najde to, co hledá, mohlo by zlo zachvátit celý svět. Sete. Vaše výsosti. Vyšli běžce. Svolej naše nejchrabřejší bojovníky. Za Úsvitu odjíždíme osvobodit Almbed. Rozumím, vaše výsosti. Děkuji. Přeji vám hodně štěstí. Děkujeme. Děkujeme, králi Tale. Co ty na to? Připojíš se k nám? Ne. Máš spoustu válečníků a Setovy rady. Jen bych překážel. Ty máš neuvěřitelnou moc, Dare. Pokud se k nám připojíš, určitě vyhrajeme. Ne, mé místo je v divočině. Proč se od nás odvracíš? Tento znak mě odlišuje od ostatních mužů. Můj osud leží jinde. Pojď. Chci ti něco předat. Ohim jde, starý příteli. Nakrmím tě později. Předtím, než skonal náš otec, dal mi tuhle věc. Musel jsem přísahat, že to ochrání. Nikdy jsem nezjistil účel, ale něco jsem objevil. Vem si to. Bude bezpečnější, když se o zodpovědnost podělíme. Bude ti připomínat pouto mezi námi dvěma. Budu ho střežit jako svůj život. S Bohem, bratře. S Bohem, bratře. Se ukáž! Připravit pál! Přestaň, Repta. Stejně by tě na té oslavě nenechali. Někdy vypadáš hrůzostrašně. A vy dva?
Jste zklamaní, že jsem vám nedovolil ukrást královu korunu. Vidíte? Co? To jsem dostal. Nic pro nás. To je divné. Putovali jsme polovinu noci a světlo z ohňu v králově ležení stále ještě září. Šeraku, leď do tábora krále Tala. Rychle! Rychle, Šeraku. Kde je můj bratr? Co se mu stalo? Přišli s mrakem ohnivých šípů. Stráže neměli šanci. Kdo přišel? Rudí válečníci lorda Agona. Myslela jsem, že si přišli pro nás, ale místo toho odvedli krále. K čemu by lord Agon chtěl mého bratra? To nevím. Ale můj manžel málem zemřel, když se ho snažil ochránit. Nikdy jsem ho neměl opustit. Já jsem za tohle zodpovědný. Co jste udělali s králem? Nejsi v pozici, aby ses mohl vyptávat. Ty ani tvoje celá armáda mě nezastaví. Osvobodím krále. O tom pochybuji. Tvůj král je s hlavní družinou plný den jízdy před námi. Ale ty nikam nepůjdeš. Modli se! Nestřílej, bratře! Běž pryč, starče. Jsem potulný uctívač Demiše, boha míru. Pokud nezmizíš, tak budeš během chvíle se svým bohem. Když projevíme milost, je to pokyn od samotného Demiše. Zabijte ho! Ale vždyť je to svatý muž. Slyš má slova a ucítíš ve svém srdci boha míru. Chcete! Nechceš mi pomoct, dáre? S radostí! Rufe! Dlouho jsme nebyli spolu, Sete. Příliš dlouho.
jim zabrání, aby nás našli. Když zajímali krále, upadl jsem do bezvědomí. Od té doby je sleduji. Co tady děláš ty? Jdu zachránit Tala. Dar, co se stalo minulou noc, se netýká jen tvého bratra, ale i tebe, ať se ti to líbí nebo ne. Vždycky musíš tak spěchat. Co je to? Nesahej na to. Dáre! Dáre! Zavři to! Pojď. Ztratíme je v mlze. Řekl bych, že o to jim šlo. Vítej v Ombetu, králi Tale. Jsem Lord Agon. Doufám, že jste měl příjemnou cestu. Co se mnou chceš udělat? S vámi, vaše výsosti? Nic. To, co máte, to chci. Konečně je můj. Zavřete ho! Pojď. Jak daleko si myslíš, že jsme? To nevím. Jakým směrem podle tebe jdeme? Nevím. Směrem k Almbetu? Myslíš, že k Almbetu? Já nevím. Ztratili jsme se. Tak tohle vím. Z téhle mlhy vede jen jediná cesta a ta je vzhůru. I ty se pokládáš za mocného boha bouře, že můžeš vyletět vysoko nad oblaka. Ne. Ale znám někoho, kdo ano. Leď, Šeraku. Ukaž nám cestu. Tudy. Já nevím. Po mém věčném hledání, Maldore, se mi hrob Braxův konečně otevře. Cože? U všech prokletých ďáblů! Tohle je jen polovina oka! Šetřte si svou sílu, můj pane. Čarodějnictví vás vyčerpává. Každou hodinou jsem slabší. Řešení je za dveřmi. A to je můj problém. Musím je otevřít. Jsem jen starý kouzelník, který už nic nezmůže. Ale zdá se mi, že král Tal nám neřekl vše, co ví. Teď potřebuji víc síly. Vážně? A co si počneme? Tentokrát potřebuji mladšího. Ochapeného života. Ale vaše lordstvo již využilo všechny živé vězně. A obáváme se, že jich zásoba se velice stenčuje. Tak víc zavírej! Já obětuji každého v Almbetu, pokud bude třeba. A co, když náš král neví, kde se chybějící částoka nalézá? Co si počneme? Co pak? Připrav další oběť. Ti. Přece já...
Tak. Kudy do Almbetu? Já nevím. Myslel jsem, že už jsi tudy šel. Ano, ale nikoliv skrz nadpřirozenou mlhu. Lord Agon musí být skutečně mocný čaroděj. Dáre, počkáme na souvrak. Na východ velké hvězdy Jerali, která nás přímo provede zemí. Dobře. Radši vyrazíme na cestu. Ale vždyť nevíme kudy. Je jediná cesta. Pokud se nechceš znovu vrátit do mlhy. Dáre, poslechni. To snad ne. Žoldnéři, Rufe, běž. Ale kdo je ta žena? Může být jejich vězeň. Zjistíme to. Ne, počkej. Myslel jsem, že pán Šelem se do věcí lidí nemíchá. A nebo jsou ženy něco jiného? Kdo ví, třeba nejsou nebezpeční. Zdravím vás, přátelé. Kam putujete? Nevypadají přátelsky. A je to tu zase. Rufe, ke mně. Co to děláš? Není ti nic? Kdo si myslí, že jsi? Děsíš mé muže! Dáre, zachránil jsi, ale kdo teď zachrání tebe? Jen se směj, ty přerostlá opice! Jen jsme se snažili pomoct. Proč? Trvalo mi týdny, než jsem je získala. Kdyby jsi vybrala lepší bojovníky, tak by neutekli. Na co potřebuješ ozbrojené muže? Do toho ti nic není. Omluv nás. Jsme cizinci hledající cestu do Almbetu. Doufali jsme, že bys nám mohla ukázat směr. Ty chceš, abych vám pomohla po tom, co jste udělali? Co pak nás můžeš odmítnout? Jen si nic nenamlouvej. Jsem Shada, kešická bojovnice prvního řádu. Snadno bych vás dva zvládla. Nás tři. Nikdo rozumný by nešel do Almbetu. Měla bych to vědět. Jsem odtamtud. Já tam musím. Vězní tam mého bratra. Jestli je v Almbetu, nemá žádnou šanci vyváznout živý. Počkej chvíli, tohle není k smíchu. Jeho bratr je král Tal z Aruku a unesl ho Lord Agon. Lord Agon? Jsem zodpovědný za jeho zajmutí. Jsi opravdu statečný, když kvůli bratrovi se vrháš do nebezpečí? Něco se mi na tobě skutečně velice líbí. Pojďte. Almbet leží na západ. Dáre, nesmíš jí věřit. Srazila tě k zemi. Srazila nás oba. Poslední vězeň, Lorde Agone. Obávám se, že už není z čeho vybírat. Ten bude stačit. Wow.
Alacham Buchar. Maldore, král Tal musí být osamělý. Je čas na jeho návštěvu. Co to děláš? Je mi zima. A u tebe je teplo. Amulet je pryč. Kde je? Ty jsi ho vzala? Ne, ne, přísahám, já ne. Vy malí lupiči. Před vámi není nic v bezpečí, vidíte. No tak, přineste to sem. No, přineste mi to. Rufe. Staň. Ať sem. Můžeš ho nosit, ale nemůžeš si ho nechat. Teď je v bezpečí před slidivými prackami a před rukama. Jak to, že poslouchají tvé příkazy? Jsou mojí součástí. Ruf je má síla. Šerak mé oči. A tihle dva, ti jsou má mazanost. Ty jsi neobyčejný muž. Jsi jako ta zvířata. Divoký, nespoutaný, svobodný. Kde je druhá polovina amuletu? Nevím. Dostal jsem ho od svého otce, krále Zeda. Když ti ho dal, tak byl v celku. To ty si ho musel rozdělit. Kdo jiný by to udělal? Říkám ti, že takhle mi ho dal. Jsi lhář! Vaše výsost se musí v těch řetězech cítit tak nepohodlně. Závoj trýzně ti už vyrve z mozku odpověď. Muka jsou dlouhá a bolestná. Řekni mi to a ušetři se jich. Nikdy. No, ale povíš. Ať se ti to líbí nebo ne. Ah!
teď můžeme jen čekat. Závoj trýzně trvá věčnost. Každé omlazení se ztrácí čím dál rychleji. Ale musím vydržet, než získám Praxovo oko. Je pryč. To je odměna za moji důvěru v lidi. Ne, to máš za to, že jsi věřil jí. Aspoň, že nevzala Amy. Spíš nemohla vzít. Tak, už jste konečně vzhůru? Kde jsi byla? Na průzkumu. Našla jsem stezku do Almbetu. Odvedu vás tam a pak se naše cesty rozdělí. Jsi ráda, že se nás zbavíš? Ne, mám svoji vlastní cestu. Víš, připadá mi neskutečné, abychom jí věřili, že nás odvede do Almbetu. Podržíme si ji, dokud nebude Almbet na dohled. Mohla jsem kdykoliv utéct, ale zůstala jsem. Podívej, ta stezka vás dovede do Almbetu rychleji. Chcete, abych vás tam dovedla? Ano. No, Dáren, nebuď hlupák, ano. Zrovna téhle chceš věřit. Dobře. Dobře. Ty nikdy neposlechneš. Tady. Cesta do Almbetu. Cože? Co? Tahle stezka? To nemyslíš vážně? Albet je za touto džunglí. Moje cesta je na sever. Bouřliváku. Ty nespěcháš, abys už byl v Almbetu, Sete? Jistě. Tak proč jdeš tak pomalu? Protože tohle není cesta do Almbetu. Slyšíš? Co je to? Bubny. To taky slyším. Horští lidé. Divoši. Tihle lidé jsou nenápadní jako vítr. Jsou všude kolem nás. Zbytečné obavy. A ty nikdy neposlechneš. Koupe! Jsem zeme v boji. Ne. A i ruku. No.
To je hrozné. Kmen Šambalí. Umíš s nimi mluvit? Jen pár slov. Řekni, že nejsme nebezpeční. Udělám, co budu moci. To nejlepší. Jen mě nech mluvit. Sete, co si říkal? Sete! Dobrá práce. Tu kočku si nechte. Chci jen to, co má kolem krku. S Bohem, Dare. Myslel jsem, že umíš mluvit jejich jazykem. Říkal jsem ti, že znám jen pár slov. Zřejmě samé nadávky. To ty jsi byl ten, kdo věřil té ženské. Říkal jsem, že to nebude správná cesta. Vypadá to na nejhorší. Brzy překročíme temné vody, ze kterých není návratu. Vstoupíme do velké podzemní říše. Náš čas přišel. Můj čas ještě nepřišel. Takže se znovu setkáváme, pán Šelem. Ty? Proč? Ušetřil jsi můj život, teď jsme vyrovnáni. Mé díky. Kromě toho nenávidím tyhle zablácené divochy ještě víc než tebe. Včera v noci po nás šli, dokud je neodvolala nějaká žena. Nebyla to blondýna? Oblečená jako válečnice? Jo, to je ona. Vy ji znáte? A kdyby ano? Měli byste si líp vybírat své přátele, je ve službách Lorda Agona. Jak to víš? Agon najímá žoldáky už celé měsíce, hledá jeden amulet. Je to oko Braxovo. Tak proto chytili Rufa. Kodo, podo, jdem. Naše účty jsou vyrovnané, páne Šelem. Ale příště tě zabijem. Příště nás povedu já. Rychle sete. Rufův život je v nebezpečí. Hey!
Když je kočka venku, tak zase tak stateční nejsou. Amulet, je pryč. Daleko utéct nemohla. Rufe, pojď! Tak pojď! Pojď, starý příteli. Dej mi můj amulet. Aho. Dej mi můj amulet. Aho, lámeš mi ruku. O. Proč? Neměla jsem na vybranou. Buď tohle, nebo se stát jednou z obětí lorda Agona. Obětí? Agonovo čarodějnictví je mocné, ale přidává mu roky. Vyžaduje životní podstatu druhých. Aby si udržel své mládí, obětoval již téměř polovinu Almbetu. Au! Nemusíš se bát, já ti neuteču. Tentokrát ne. Měl jsi pravdu, Sete. Tentokrát si ji ponecháme, dokud nebude Almbet na dohled. Zrovna tak jsem to myslel. Tak pojď! Podívej, jak závoj trýzně vytahuje pravdu z jeho mysli. Toho muže už jsem viděl, můj pane. Sledoval nás, když jsme zajali krále Tala. Měl divoká zvířata, která poslouchala jeho rozkazy. Pán Šelem, myslel jsem, že je ten legend. Svolej nejlepší muže. Rychle! Čas běží. Jsme tu. Almbet. Existuje ještě jiná cesta než tou branou? Ne, pokud nedokážeš slézt tam ty skály. No tak pust mě, svůj úkol jsem splnila. Ještě ne. Musíme najít cestu přes tu zeď. Ne, takový hlupáci nejsme. Nemůžeme tam jen tak vpadnout. Ne s tvým amuletem. S amuletem? Jo, poslouchej, Lord Braxus byl bohem temnoty. Měl třetí oko a napovel všechny síle pekla. Nazývali ho pánem noci. A ať už Lord Agon hledá v pevnosti Braxus cokoliv, bude to zlé. A ten amulet s tím má něco společného. Jo, musíme zajistit, že se mu nedostane do rukou. A víš, jak se dostaneme do města? Jo, myslím, že vím. Jestli míří do Almbetu, mohli bychom s nimi proklouznout dovnitř. Shado? Shada. Shado! Shado! Nehýbej se. Nemůžeš ji poslat pryč? Ne, brání své hnízdo. Klid, holka. Klid. Neublížíme ti. Neublížíme. Oh, klid. Klid, klid. Klid. Hodný had. Hodný had. Hodný had. Běž.
Není ti nic? Riskoval jsi pro mě život. Čekala jsi, že tě tu nechám? Takže jsem ti užitečná. Jsi volná. Říkal jsi, že mě potřebuješ. Ne. Nemůžu ti věřit. Není to obr. Vítejte jménem Madame Mystico a její společnosti. Ukázky magického a akrobatického umění. Madame Mystico ovládá magii. Já jsem by. Dělám akrobaci. Jak vám můžu posloužit? Hledáme cestu do Almbetu. Míříme tam, abychom bavili lorda Agona. Velké prase bez smyslu pro humor. To je můj názor. Můžeme se k vám přidat? Jste srdečně vítáni. Bohužel to není moje společnost. Budete si muset promluvit s Madame Mystico. Prosím, pojďte. Ne, ne. Tihle cikáni jsou velice nedůtkliví. Přesvědčit je vyžaduje mít ohebný jazyk. Co máš na mysli? Nech mě to vyřídit. Přinutím je zobat mi z ruky. Jako šambaly. Opatrně se tak. Představuji vám největší kejklířku naší doby. Jejíž ukázky magie ohromily všechny korunované hlavy pěti zemí. Madame Mystico. Dobře, dobře, dobře. To je překvapení. Co je to s tebou? Musím odsud pryč. Rychle. Hned teď. Proč? Já tu ženu znám. Výborně. Ne, ty to nechápeš. Víš, rozešli jsme se za poněkud nepříznivých okolností. Tak teď máš možnost to napravit. No, Dare, dovol, abych ti to vysvětlil. Je to čarodějnice. Mně se zdá normální. Ne, ty to nechápeš. Je to skutečná čarodějnice, věř mi. Vyvolává kouzla. Promluv si s ní. No tak, jdi. Promluv si s ní, promluv si s ní. Takže si mě po všech těch letech stále pamatuješ, Sete. Jak bych mohl zapomenout? A stále se na mě zlobíš. Proč bych se nezlobil po tom, co jsi udělala? To ty jsi opustil mě, už si nevzpomínáš? Morgano, mezi námi. Mezi námi to skončilo. Milovala jsem tě víc než kterákoliv jiná žena. Zasvětila bych ti život. Ty jsi mě začarovala. V králíka. To bylo jenom na chvilku. A jako trest za to, že jsi mi zlomil srdce. Možná bych vás měl nechat o samotě. Jsme ze dvou různých světů, Morgana. Nikdy by to nefungovalo. Chceš opravdu říct, že by tohle nefungovalo? Rád tě vidím. Vemte mě do Almetu. Mám slyšení u lorda Agona.
Ty jsi pán Šelem? Ten, který rozkazuje stvořením divočiny? Vezmi mě sebou. Cože? Chci s tebou cestovat a sdílet tvá dobrodružství. Dobrodružství? Ano. Všichni ví, že jsi porazil Maxe. Jak pomáháš nevinným obětem tyranie. Písně se o tobě zpívají. Písně? Nechci strávit zbytek života poskakováním, abych pobavil tlusté šlechtice. Já ti pomůžu. Něco umím. Já nejsem hrdina. Žiji v divočině a dělám jen to, co je nutné, abych přežil. Jestli jsi chytrý, praž se ode mě zpátky. Ne, tak snadno se mě nezbavíš. Už by toho mohli nechat. Ty čarodějko, nezapomněla jsi žádný ze svých triků. Tvůj přítel mě dostal do výjimečně dobré nálady. Jaká je tvá žádost? Musím se dostat do Almbetu se svými zvířaty. Oh, to nebude hračka, jsi hledaný muž. Rudí válečníci lorda Agona potově všude pátrají. Ale dokážeš to? Ano, dokáži. Jste připraveni? Jsme. Abrakadabra kalamazů. To byl vtip. Světlo proměny propůjče mi svou sílu. Rufe. Morgano, přestaň se prosím předvádět. Co to děláš? Pánové, je jen váš. Čarodějnice! Takže teď nás po setmění dovnitř pustíte, vidíte? Ale měli byste počkat, až budete povoláni. Jistě tak odvážný, dobře vypadající bojovník jako ty se určitě nebojí malinko porušit nařízení. Samozřejmě, že ne. Pro tebe všechno. Bez mužů by byl svět tak nudným místem. Ty ďáblice. Uvědomuješ si, co jsi provedla? Udělala jsem přesně to, o co žádal. Stráže ho vezmou do města, zvířata pocestují s námi. Vždyť si předala dára do spáru lorda Agona. Rudí bojovníci by ho dostali tak jako tak. Teď má aspoň šanci. Bej! Zbal tábor, dnes večer, ano? Jak si přejete, paní? Uvědomuješ si, že dár má Braxovo oko? Onu věc, kterou lord Agon hledá? O tom vím. Copak si myslíš, že jsem tu byla jen tak náhodou? Mám v úmyslu tu věc zničit. Tak proč si ji nezničila, když to šlo? Protože před rozbitím jeho síly musí být nejprve složena. Modli se, abychom se k tomu oku dostali dříve, než ho lord Agon použije. Pojď! Tak tohle je ten mocný pán Šelem. Jak skvělý výstavní kus. Škoda, že ho nemůžeme použít pro vaše omlazení, lorde Agon. Ano, to je pravda.
Ale nechtěl bych být potřísněn značkou šelmy. Opatrně, můj divoký příteli. Čím víc se budeš zmítat, tím dřív zemřeš. A můžu tě ujistit, že bytosti tam dole jsou k tvým silám zcela imunní. Dříve nebo později pro vás praskne a ty už mě nebudeš narušovat mé plány. K čertu s tvými plány! Co jsi provedl s králem? Král Tal byl minulou noc v závoji trýzně. Během hodiny zemře. Opatrně. Pro vás. S Bohem, páne Šelem. Čaroděj! Jestli ublížíš králi, slibuji ti, že poznáš skutečný význam slova trýzeň. Od koho? Od tebe? Jsi zkrachovalec, velký omyl, patetická zrůda přírody. Udělám si tu velkou laskavost, když tě z něj odstraním. Pojď, musíme složit oko. Asi jsem měl poslechnout Zeta. Dare! Co tady děláš? Přišla jsem tě požádat o odpuštění. Odpuštěno. Splatila si svůj dluh. Tohle je Braxova pevnost. Pěkný prasečí chlívek. Dar, ty žiješ. Má zvířata. Kde jsou? Co pak ty vůbec neznáš slovo prosím? Vidíš? Říkala jsem ti, že je dostanu v bezpečí do pevnosti. Vzal ti Agon amulet. Vzal. Tak ho musíme zastavit dřív, než bude pozdě. Nejdříve zachráníme krále Tala. Ne, Dare. Dare, tohle je mnohem důležitější. Jeho život je v nebezpečí. Já se o krále postarám. Teď zůstaň tady. Kde drží lord Agon vězně? Ve sklepení. Veď mě. Takže získat amulet je teď na nás. Nejdříve se musíme dostat přes rudé válečníky. To musíš být vždycky takový pesimista? Co tady děláte, cikáni? Nikdo vás nepovolal. Ty? A lidi. Tvůj přítel. Útok! Takže teď je to jeden proti jednou. Počkej, počkej. Nemůžeme to vyřídit trochu na úrovni. Jako třeba? Jako třeba tohle. Spěte klidně, bratři. Co je drží pohromadě? Snad kouzlo. Možná, že s těmito tajemnými amulety je vždy spojeno nějaké kouzlo. O tom bych něco slyšel.
pokud by mi vaše lordstvo dovolilo. Děkuji, už mám s těmi věcmi nějaké zkušenosti. Ovládání talismanů, zesílení kouzel s těmi nejlepšími z nich. Ne, nejsem nějak zahořklý kvůli svému osudu. A hotovo. A hotovo. Braxovo oko je úplné. Stále slábnu. Musím mít sílu k otevření hrobu. Musím přinést další oběť. To je pěkné. Obávám se, že už nemáme žádné vězně. Ten starý muž zemřel. A žena přišla o život, když se pokoušela utéct. Někoho najdi, je mi jedno koho. Musím získat větší sílu. Nejspíš si myslíš, že tam lusku prsty a mám mladá těla. Rufe, lídej. Tamhle je. Tale. Tale! Myslíš, že by ti pomohli? Jsem lepší než tvé fretky. Kde jsi je vzal? Od strážného. Spí jako mimino. Vidíš, i pan Šelem občas potřebuje pomoc. Dobře, pomohl jsi. Teď odejdi, dokud je ještě čas. Zbláznil se, spotřebuješ mě, jsme tým. Už je to dobrý, Tale. Vezmeme tě domů. Ne, musíme zastavit Agon. Agon nezastaví se. Když nechceš pomoct, tak mě tu nech. Co? Zbývá kdo ví kolik síly. Budu s Lordem Agonem bojovat. Jsi na boj příliš zesláblý. Pojď, Rufe, pojď. Rufe, pojď. Co je to s vámi se všemi? Vědí, co musíš udělat. Jsi dost silná, abys ho unesla. Jsem dost silná, abych unesla i tebe. Vezmi ho do bezpečí. Děkuju, přátelé, děkuju. Děkuju, že jste mi ukázali můj osud. Jdeme navštívit Lorda Agona. Věděl jsem, že je hrdina. Věděl jsem to dokonce dřív než on. Ne, ne, vemte to tudy. No. Ale jemně vyneme hlan, nepotlučte ho. No. Jen běž. Pomůž ostatním. Je ti dobře? Vrátím se.
teď zemřeš. Tohle tě zpomalí. O, ty ohavný surovče. Neznáš náhodou nějakou magii? Ne, ale je mi líto. No dobře, zpátky ke starému způsobu. A teď, uboj červe, mi dáš sílu dokončit můj úkol. Alachám Buchár! Agone! Takže ta zrůda stále žije. Podívej se na sebe, Agone. Až otevřu tyhle dveře, mládí a nezměrná moc budou mé. Ne. Vzdoruješ přírodě. A ta tě zničí. Odvolej svou šelmu. Rufe. Ne. Odvoď svůj meč. Nezabíjejte ho. Tu radost si dopřeji sám, až získám všechny síly pekla. Ať už je za těmi dveřmi cokoliv, nespasí tě to, čaroděj. Hloupý divochu, je psáno, že ten, kdo otevře hrob, obdrží moc samotného Praxe. A tím člověkem budu já sám. Nesčetné roky jsem čekal na toho, kdo mi vrátí mé oko a osvobodí mě z tohoto zajetí. Znovu povstaň, duchu Praxe. Žádáš odměnu za navrácení oka a dostaneš ji. Mám moc a tvé tělo bude mé. Ne! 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 Byl jsem proti jeho plánu už od začátku. Zemři, červe! Ubozí přesluhovači lakoty vašeho pána. Zmizte!
což budu znovu vládnout. Vy prostí smrtelníci proti mně nemáte žádnou moc. Žádná síla mě nesničí. Mé zlo zvítězí. Konečně mohu osvobodit svůj lid. Už nikdy nebudeme obývat temnotu. Spolu budeme vládnout. Děti noci, přišel čas vaší svobody. Žádná pozemská zbraň tu nestvůru nezabije. Porazíme ho důvtipem. To je náhodou moje specialita. Klid. Zůstaň tady. Pojďte, mé pekelné děti. Znovu zaplavíme zemi pekelným ohněm. Ne tak rychle, Braxi. Nejdřív se musíš vypořádat se mnou. To by mělo být snadné. Máš slabou mušku, přitom máš tři oči. Zemři, smrtelníku! Tak pojď, Braxi. Co pak Bůh noci nedokáže zabít smrtelníka? Ty posměvačný hmyze! Rozrám tě na kusy! Oka ne, Braxi. Dej mi ho. Odměním se ti. Dám ti bohatství, jaké si budeš přát. Bohatství? Přísaháš? Přísahám, ano. Tak. Smaž se v pekle, Braxi. Upeč se, ještěrko! Zvládli jsme to. Ano. Musíš uznat, že jsem ti pomohl. Ano, pomohl jsi. Tak jsme dobrý tým, he? Nejsme tým. Říkala jsem si, že bych ti mohla trochu pomoct. Kde je Dar? Šel zastavit lorda Agona. Co ho konečně přesvědčilo? Jeho zvířata. To je dobře. Myslel jsem si, že teď bys... No dobře, nevadí. Víš, můžu zažít dobrodružství i bez tebe, nepotřebuju tě. Umím se o sebe postarat sám. A tahle věc je odporná. Kodáre, snič! Bej! Bej! Podej mi ruku! Vezmeme krále Tala a půjdeme domů. Ano. Dobře.
sílu. Sbohem. Rufe, jdem. Ještě jsme neskončili, pane Šelem. Naše kroky se skříží. Tenhle lektvar tě uzdraví, než dorazíš do Aruku. Už teď se cítím líp. Dáre. Lord Agon je pouze jedním ze zlých lidí, kterým musíš čelit. Pak budu bojovat i s ostatními. Ani nevíš, jak dlouho jsem na tahle slova čekal. Chcete? Vaše výsosti? Tvé služby již nejsou třeba. Vaše výsosti? Byl jsi moudrý a věrný rádce, ale teď tvé vedení a zkušenosti s lidmi potřebuje dár. Vaše výsosti, on nikdy neposlouchá. Buď mu dobrým rádcem a statečně bojuj po jeho boku. No, někdo by na tebe asi měl dávat pozor. Dáre, slyšel jsem, že nedávno napadli tajemné město Džaharta nějací barbarští tyrani. Co říkáš, kdybychom se jim tam vydali trochu znepříjemnit život? Skvělý nápad. Jestli se zase nestratíme. Dáre, uč se od Seta a dbej jeho rad. Budu, když bude mít pravdu. Pojedeš s námi? Lidé v Almbetu příliš trpěli. Potřebují ochranu. Myslím, že jim mohu prospět. To jsem se naučila od tebe. Almbet bude mít dobrého ochránce. Nikdy na tebe nezapomenu. Šťastnou cestu, Shadow. Dovezu krále bezpečně na hranici. Je mi líto, že nemůžeme jet spolu. Mám strach, že bys mě mohla příště změnit v žábu. To by byla ztráta opravdu výjimečného muže. No? Sbohem, pane Šele. Sbohem. Pořád tvrdím, že jsme byli skvělý tým. Ano. Byli jsme skvělý tým. To. Víš, mě nevadí, jestli tě už znovu neuvidím. Už jsem se naučil všechno. Ruf, on tě u sebe nechce. Vidíš? Vědí, že mě potřebují. Co říkáš, Šeraku? Ah!
Tak jste mě přesvědčili. Tak pojď. Říkal jsem, že jsme skvělý tým. Rufe. Šeraku! Jedeme do Čaharty. Utíkej před námi. Když jeden z nás by měl jít napřed, protože člověk nikdy neví, na co narazí, je vždycky moudré být opatrný. Dobře. Pojedu napřed. Hej, hej, počkej! Vždyť neznáš cestu. Neboj se. Dovedu nás tam. Nikdy neposlechne. David Prachař, Jiří Čapka, Jiří Valšuba, Lucie Benešová, Saša Rašilov, Filip Švarc, Bohuslav Kalva, Karel Chromík, Ludvík Král, Jana Boušková, Dana Batulková, Jiří Krejčí. Zvuk Svatopluk Cechel, produkce Zdena Sirotková, překlad Petr Anderle, dialogy a režie Marie Fronková. Pro Hollywood Classic Entertainment vyrobilo studio Dubbing Espro Alpha.